Hej, nikoho čau uliči, nezabíjej. moje druhé video z Brna, dávám si tady jointa s týpkama prostě, pozvali mě na jointa, tady ten týpek, díky moc, díky moc. A co je tady úplně, to se musíte podívat, tady týpek, hej, normálně, musím ukázat, prostě dready. Hej, týpku, kolik ti je, prosím tě? 185. Ne, žádný sračky, řekni mi pravdu, to je prostě, hele. 185. Ne, diváci se dívají, já jim nikdy nelžu. Oni chtějí jenom pravdu. Ano, to seš ty. Prosím tě, týpku, teď točíš video s huličem v zahraničí. 5-5. OK, takže mi teď řekni, kolik je ti let upřímně. Do piče, 5-5. 55. Ano. 55, takže týpkovi je 55, má dready, úplně vypadá jako můj děda. Tak jsme si dali pivo, teď si tady spolu dáme jointa, hej, prostě, podívejte se, Rasta mám tady. Vyhoníme si kokoty. Ej, kámo, prostě nesnižuj se, děláš ze sebe debila, lidi se budou dívat, budou se ti smát, vyhodíme si kokoty, ne, dáme si jenom brko, erotika žádná nebude, ne. Víte, že já prostě udržuju svůj kanál krásně čistý, prostě, pouze příběhy o životě a marihuana. Takže si dáme tady týpko. No prostě lidi, já nebudu prostě smluvit, jdu se zhulit a ty videa potom slepím, spojím je dohromady, takže to, co vidíte, je takový můj prostě zážitek tady z mého prvního dne v Brně. Jo, zhulíme se!